Vítejte u Spradopína, tak už jde okurková sezóna. A já vás varoval, že to nastane, nevaroval jsem vás, varoval. I can milk you. Jo. Už ti to tady, dámy a pánové, okurková sezóna. Dělal jsem tady na to one hry video, ale pro pořádek okurková sezóna je situace, když se nic neděje a tak novináři píší o kdejaké kravině. Tak třeba jsme si tento týden mohli přečíst, že v Chorvatsku želva pokousala turistku. Kdyby aspoň napsali, na které části těla jí pokousala, člověk by se pak aspoň dozvěděl nějaký ty pikantní detaily, že jo? Nehledě na to, že by to třeba zvedlo návštěvnost tamních pláží, jestli víte, kam tím mířím. No a pak je tady třeba ještě článek o tom, jak němečtí turisté v Itálii blbli ve fontáně a rozbili 150 let starou sochu. A že taková kravina vyžadovala článek? Každý ví, že Němčoři jsou akulturní barbaři. Hele, kam Němec vleze, tam záhadně začne mizet kultura. A Židi. A nakonec naše zraky mohli popatřit na aféru s prezidentem Pavlem a tím, že ho vyfotili, jak jede na motorce bez helmy. Hele, já ho tu nebudu bránit. Ono se říká, že Petr Pavel umí být tvrdohlavý, ale předpisy se na něj vztahují tak jako tak, takže tu helmu potřebuje, když je tvrdohlavý. Udělal přestupek? Udělal. Omluvil se za to? Omluvil. Hele, jako hlava státu sice nemůže být pokutován, ale slíbil, že pošle peníze na nějakou charitu, tak to je za mě asi fér řešení té situace. Ale proč se o tom pro Kristovi rány psalo 3 dny v kuse, jako kdyby ho někdo přistihl v posteli s ovcí nebo tak něco? A proč se vůbec ptám, okurková sezóna prostě. Jo, a doufám, že v tom černém autě za ním jede ochranka. Hele, já vím, že říkal, že si jel jen dohustit pneušky, ale jestli tam jel bez ochranky, tak to už docela průser byl. Hele, já vím, že má 2 děti, takže na ochranu už není zvyklý. Ale jako hlava státu by si měl zvykat. By to má okurková sezóna. Okurky mají být hlavně žrádlo, ty vole. To snad ne, už zase. A zase tu budu řešit drogy. Hele, mám proto jistý pochopení, žijeme v ujetý době a některým chlast prostě nestačí. Voda. Každopádně už od roku 2002 se v České republice koná festival Let It Roll. Vím, že ten název může být matoucí, ale ne, nejedná se o festival hudebního žánru reggae. Chápete, ne? Let it roll, jako ubalit si špeka. OK, tak uznávám, že za ten vtip jsem si zasloužil jednu ubalit. No, soudě podle jejich stránky na Wikipedii je to festival žánru drum and bass, což nemám nejmenší tušení, co je, ale když se řekne moderní muzika, tak si představím The Beatles. Což, jak jistě tušíte, vytváří spoustu problémů, když chci mluvit s někým, kdo se o hudbu skutečně zajímá. Ale dneska tu nebudu řešit muziku, ale spíš shitstorm, který se zvedl, když policie zastavila autobus, který jel na ten festival a donutila všechny vystoupit. No a pak ten autobus obrátila vzhůru nohama, protože měla podezření, že uvnitř někdo převáží větší množství drog. Pojďme se na to podívat racionálně, OK? Nedělám si žádný iluze ohledně čistoty hudebních festivalů. Hele, jsem z hlouby duše přesvědčen, že na takovýchhle festiácích si šlehne každý 3. návštěvník. Ale stejně jako v kauze brněcké primátorky říkám, když je tak blbej a nechá se u toho chytit, tak má prostě zmolíka. No a když už na nějakou akci převážím větší množství nějakého toho zbožíčka, tak o tom držím hubu. Protože by se taky mohlo stát, že by mě někdo mohl prásknout. Což se taky očividně stalo. Samozřejmě tady můžeme diskutovat, do jaké míry bylo rozumný na 30 minut zastavit autobus a prodit všechny cestující. Hledě na to, že policie hledně toho absolutně nezvládla komunikaci. No, prostě do komentářů mi můžete napsat, co si o tom myslíte vy. Já osobně tady vidím 2 roviny, OK? Na jednu stranu policie prostě musí vymáhat zákony. Na tu druhou bojovat proti drogám na hudebním festivalu je jako snažit se zastavit povodeň lžičkou. A komu tím prospějete, co? Já to asi nemám úplně jasný názor. No, no co si myslíte vy? Upřímně řečeno, občas mám jisté pochopení pro lidi, kteří si sem o tam ošlehnou, pokud tady jsou blbí jako ta brněnská primátorka a nenechají se u toho vyfotit.
Hele, já jak pozoruju dění ve světě, tak mám taky občas chuť si hodit lajnu. Nebo mašli. A ještě k těm okurkám. Už se zase řeší Elon Musk a jeho nákup Twitteru. A jelikož tu poslední dobou dělám reference na staré věci z internetu, tak... Nechte Ilona být! Nechte ho být! Je to tak starý, že se tady tohoto pamatuje. Anywho, ne, opravdu nemyslím si, že Twitter padne mezi ty velký nákupy, který si lhali, okej? Okay? Nic tomu minimálně nenasvědčuje. Hele, Musk přejmenoval Twitter na X a místo tweet a retweet je tam teďka postarý post. V češtině teda citace a znovu publikovat. Doufám, že to přejmenují teda. Ale tohle v žádném případě provoz na Twitteru neohrozilo, co tak můžu pozorovat. Stejně tak neohrozily technické chyby a mor botů. Hele, jo, Twitter je přímo zamořen pornoboty, který lajkují vaše příspěvky, stahávají na sebe pozornost a na profilech mají odkazy na živé pornokamery. Já osobně jim říkám houseboti ze specifických důvodů. Ale ani tohle Twitter nerozložilo a ta věc funguje vlastně v pohodě dál. No a ani konkurence v podobě sociální sítě Threads od Marka Zuckerberga Twitter vlastně vůbec nějak nezbrzdila. Dělal jsem tu o tom video, ale Threads mezi tím přišel o půlku aktivních uživatelů. Jo, takže se Musk zdá se nemusí ničeho bát. Koukněte, já jako prognostik stojím za Viliš Konečník, ale upřímně to vypadá tak, že Twitter, či sociální síť X, nebo jak se to nakonec bude sakra jmenovat, no prostě, dokud ta síť bude plnit svůj původní účel, tedy mikroblogging, tedy postování krátkých příspěvků a jejich sdílení, tak je málo pravděpodobné, že ta věc skončí na propadlišti dějin. Ale on je to takovej IT darwinismus, prostě některé sociální sítě ztratí relevanci a lidi odtamtud odejdou. Prosím vás, pamatujete Libko? Líbím se ti CZ, já tam teda účet neměl, jinými slovy, je pro mě poměrně malá pravděpodobnost, že dostanu rakovinu z přebytku cringe, ale... bože, to jsou hororové vzpomínky. Člověk tam občas nakoukli, když neměl účet. Vietnam flashbacky. Pojďme radši k týdenní várce blbosti, ano. Africe je země, jejíž jméno se bojím vyslovit, protože YouTube banovací mechanismus je úplnej kokot. No a v této africké zemi proběhl převrat. Sesadili demokraticky zvolenou vládu. A šéf místní chunty, který de facto ovládá zemi, a tady bych zdůraznil uvozovky v de facto, protože víme, jak to s africkými chuntami je, no zkrátka šéf této chunty nemá moc rád západ a špekuluje se, že by mohl začít spolupracovat s Ruskem, konkrétně s Wagnerovci. No a proti tomu se staví ECOWAS, což je politická a ekonomická unie západoafrických států. Ti dokonce pohrozili té zemi vojenskou akcí. A tady tato případná vojenská akce se nelíbí jinému západoafrickému státu, konkrétně Burkina Faso. Tam totiž v roce 2022 taky proběhl převrat. A ještě předtím v roce 2000... No prostě v Burkině Faso se neustále dějou nějaký převraty, no. Ten poslední dostal k moci Ibrahima Traorea, ježíš, jak to sklonit, prostě tohohle chlapíka, ok? No a pochopitelně, že se mu případná vojenská akce v západní Africe nelíbí, protože to by mohli dřív nebo později sesadit i jeho. Už tak má dost problémů, protože v Burkině Faso probíhá od roku 2015 džihadistické povstání a je tam neskutečný bordel. A to už se pomalu dostáváme k tomu, kdo je blbec týdne. Ano, blbcem týdne se stává Ibrahim velký téčko z Burkiny Faso. A proč se stává blbcem týdne? Protože v té akci... případné akci proti tamté africké zemi vidí ruku západu a tak prohlásil, že za trest Burkina Faso už nebude vyvážet uran do Francie a USA. To jsem jim to nandal, říká si Ibrahim.
Problém je ten, že Burkina Faso nemá v provozu jediný uranový důl a vůbec uran nevyváží. Má asi pravdu, že nebude vyvážet uran do Francie a USA, ale jelikož ho nevyvážela ani předtím, tak to je jisté gramatické a ekonomické konundrum tady tahle ta věc.